komentátorského stanoviště zdravíme všechny faninky a fanoušky českého fotbalu. Co se týká Slovanu Liberec, tak nastoupí v bráně s Kovářem. Předtím Coufal, Rajnoch, Pimpara a Pokorný. Štítoví záložníci obročník Pavelka, před nimi Rybalka, Jarolím Frýdek a na hrotu Lukasen. To je jasná velká změna. Vaclík a před ním Kadeřábek, Švejdík, Holek, Hipš, Vácha, Hušbauer, Dočkal, Matějovský, Krejčí jako záložníci, když Dočkal a Krejčí budou často být třeba na křídle a vepředu Lafata. To je 11 mužů pro začátek zápasu, jak to určil vítěz, zahrávají letenští. Udělal naprosto skvěle, tady přemýšlel Holek, co má udělat, komu přistrčit, komu připravit balón. Otočil se, vystřelil, povědomně se snažil trefovat branku nebo prostor mezi tyčemi. A tato situace se dá vyhodnotit jako chyba brankaře. I když je stížený výhled a nebavíme se o žádné obrovské rány. Bauerovi. Hušbauer, spousta Spartanů byla před Kovářem a logicky z tohle začátku. Hušbauer z krásný první dotek, druhým připravil Krejčímu, který otevřel hru do strany. Skvělá finální přihrávka, i přesto, že prošla, tři nabíhající hráči nedošahli. Tak až čtvrtý zavíral na zadní tyči Krejčí a byl nucen zvednout. Ten gólový moment nádherný. Všechno začalo u Hušbauera, Dočkal potáhl balón, vrátil Hušbauerovi a jeho přihrávka pro mě nepochopitelně hledala tři úplně nečilí a nelíní na krok. Teď ovšem udělali hroznou chybu, kterou trestá Saky. Ondřej Švejdík, parádně, ale tohle se prostě Švejdíkovi nemůže stát, špatně zpracoval. No a Saky dopředu věděl, co chce udělat a taky to udělal. Říkal, že celkem zbrklé z vápna střílí, že úplně sám. Další šance a Ondřej Švejdík si určitě zlepšil náladu, ale nejenom sobě. Ale zase je nutno mluvit o špatné hře defenzívy Slovanu, protože uvnitř malého čtvrtce, aby takhle vyplaval stoper soupeře při rohovém kopu, to je prostě taktéž příšerná chyba. Je nutno říct, že to je osobní, já nevím, jestli ho má na starostě Romana Bednáře v akci. Hezky. Krejčí našel Davida Lafatu, rovná se 4-1. Vlastně tak, jak ho trefit chtěl. Jednak tady báječná přihrávka a potom naprosto precizně zakončeno. A možná, že při tom objímání po gólu David Lafata utrousil. A možná, že i o tom bude mluvit za chviličku Jirka Štěpán s Pavlem Kadeřábkem, pokud se nepletu.